Vaši kamarádi jsou roztrhaní na kusy, nemáte dostatečné vybavení, ale přesto se pokusíte je zachránit. V akci jsou životně důležití. Rubež je mrtvej! A přitom takovej nadějnej kandidát to byl. 12 nejlepších mladých doktorů. Děje se snad něco? Výcvik se děje! Tak vyražte do terénu, princezny! Podstoupí náročný výcvik. Máte jejich budoucnost ve vašich rukách. Já už nemůžu. Pozor! Ale jen 4. Každý proti každému. Nejlepší z nejlepších. Budete zachraňovat životy. Ale skutečný životy. Se stanou členy elitní vojenské jednotky. Pacient se prudce horší. Jen silní přežijí. Nový seriál První mise od 29. srpna na Primě.